Dobrý večer, vážení přátelé. Hostem studia Beta Svobodného rádia, dnešním hostem je pan senátor Jaroslav Doubrava. Pane senátore, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer vám i posluchačům případným. Dobrý večer, posluchači tady jsou. To je dobře. Vy jste se nedávno zúčastnil cesty na Krym. My jsme tady měli Ivana Kratochvíla, který se potom na rozdíl od vás ještě vypravil na Donbas. Tak mě by jenom v krátkosti zajímal váš pohled na tu návštěvu na tom Krymu. To byla jedna část otázky. A druhá část otázky, a tu si nechám, až mi odpovíte. Tak jak znám Ivana, tak vám asi pověděl všechno, takže já vám nepovím asi nic nového. Nicméně já přece jenom mám jiný pohled a to no je právě. To, já jsem na Krymu byl snad už po páté, ano. Od přechodu pod Ruské federaci, takže já jsem tam mohl na rozdíl od Ivana pokrok, ten obrovský rozmach, kterému tam dochází. Víte, já poprvé, když jsem tam přiletěl, tak jsme přiletěli na letiště, kde letištní budova byla v podstatě taková jako bouda, která vypadala, že nevydrží větší nápor z větru a během jednoho jediného roku tam měli úžasný, velmi moderní a nový letiště, stovky kilometrů dálnic, ale jako, když bych to porovnal s kvalitou našich dálnic nebo s nově stavěných, tak je to nesrovnatelně lepší, vyšší stupeň kvality té stavby. Vidíte tam rozestavený obrovské množství domů a obrovské množství kostelů. Tam se přiznám, že s těmi bych tak nepospíchal, protože myslím, že tam přece jenom jsou větší nebo důležitější věci. Ale je to jejich rozhodnutí. Oni vidí prostě, že to byl i boží zásah do toho, že se konečně vymanili teda z vlivu Ukrajiny a přešli pod nebo k Ruské federaci. Takže já říkám, já tam vidím obrovský pokrok. Víte, já jsem tam při předposlední návštěvě jsem tam mluvil i s ředitelem letiště a ten mi říkal, že do referenda přiletělo na Krym zhruba 500 tisíc cestovatelů nebo pasažérů letadly. A jen za loňský rok, že to bylo 5,5 milionu. Je vidět, že si Krym je opravdu odstíněný a že tam opravdu nikdo nemá zájem se ukazovat. A teď, když vemu tu poslední cestu, víte, my jsme tam byli právě protože uplynulo 5 let od toho referenda, takže jsme chtěli vidět zase ty protestující davy, jak se chtí vracet pod Krym, a teda pod Krym, pod Ukrajinu. A víte, to byl tak fantastický zážitek. Ve všech ulicích se tancovalo, ve všech ulicích se hrálo, zpívalo, prostě oslavy neskutečný, ale jako neorganizovaný. Tam se prostě, já jsem tam viděl, že chlapíka, jestli tam prostě najednou sednul, vybalil harmoniku, začal hrát a v tu ránu byla kolem něj spousta lidí a v tu ránu prostě tancovali a zpívali ty jejich nádherný lidový písničky. Já je mám velmi, velmi rád, takže to pro mě byl obrovský zážitek, ale o tom asi mluvil i Ivan Kratochvíl. Taky mluvil, ale mě by spíš druhá otázka. Vy jste tady, už říkal posledně, po té poslední cestě na Krym, že jste zařazen na Ukrajině jako persona non grata. Co to znamená? To znamená, kdybyste vy teď náhodou byl v rámci OBSE například poslán na volby, protože tam bude druhé kolo, tak by vás zatkli? Ne, tímhle čestným titulem mě opravdu udělal velkou radost pan Porošenko,
je to teda vlastně označení osoby nežádoucí teda pro ten daný stát, v tomto případě pro Ukrajinu. V podstatě by to proběhlo tak, že při prezentaci na letišti by mě odmítli vpustit na území Ukrajiny a musel bych se vrátit zpátky, nemohl bych tam jít. Ostatně to je věc, která postihla několik mých kolegů, několik senátorů, několik poslanců senátorů, nikoliv. Takže takhle by to prostě probíhalo, ne, že by mě zatkli, ale nepustili by mě dál a poslali zpátky. Ani kdyby se tam byl jako oficiální člen pozorovatelské mise OBSE? Ani tak, ano. Takže oni neuznávají mezinárodní právo? Oni asi neuznávají, tak kdyby to byl jenom tenhle případ, kdy neuznávají mezinárodní právo, to by bylo dobře. Já vím. Tak teď bychom se vrátili z Krymu, protože nám opravdu Ivan o tom poutavě povídal. Vrátili zpátky do... To máte taky velký mínus, že o tom povídal napřed Ivan, protože já jako znám, tak mi řekněte, co vám mám povědět já teďka nového. Budeme se bavit o tom, co se děje tady u nás doma. Jo? Ještě jednou. A budeme si povídat o tom, co se děje tady u nás doma, protože vy jste senátor, vodění v Senátu a tam zase Ivan není, takže to neví. Otázka, co jste říkal na výrok pana předsedy Senátu Kubery na otázku, co by dělal Senát a on jako předseda Senátu, to je druhý nejvyšší představitel České republiky podle ústavy, předseda Senátu Horní komory, kdyby přišel ze sněmovny návrh na referendum, které by bylo jehož součástí, by byly i mezinárodní smlouvy, tedy smlouva s NATO a EU. Pan senátor prohlásil, že takové referendum senátem neprojde. Takže co říkáte na demokratičnost pana senátora a některých, teda většiny senátorů v současném senátu, pane Doubravo? Já si myslím, že v tomhle případě to bylo spíš realistický pohled Kubery na současný stav Senátu, protože já vám řeknu naprosto upřímně, že to není napovídání, to je na zvracení. Já se omlouvám posluchačům, že používám tenhle výraz, ale to složení Senátu, který tam dneska, to je strašný. Jestli vám mohu dát příklad, například kolega Fischer, když prohlásil, že my tu účastníci, kteří jsme se zúčastnili vzpomínkového takového večera na 38. rok, takže takový spíš vlastenecký, když to je pojem, který se dneska nosí čím dál míň a je považován asi divné za něco neslušného. Takže o nás účastnících prohlásil, že jsme prasata. Takže já myslím, že už jenom tenhle jeden jediný výrok, že mluví o současné úrovni Senátu. Víte, kdybyste viděli, jakým způsobem vystupovali proti profesoru Gerlochovi, to je snad největší znalec ústavy a ústavních pořádků vůbec u nás. A člověk, který byl prezidentem navržen na ústavního soudce, upřímně řečeno nevím, kdo kvalifikovanější by na tohleto měl být kvalifikován nebo postaven. A to, co si proti němu dovolili, takový nuly proti němu, kteří mu nesáhají ani v podpatkám, to prostě, to bylo opravdu jako těžko stravitelný. Jo. Takže současný, já když se vrátím ke Kuberovi, já si myslím, že to bylo spíš realistické ohodnocení toho stavu, který je dneska v Senátu, a že to ani snad nebyl jeho názor, i když ani to nepopírám. Vrátíme se k tomu panu profesoru Gerlochovi. Já to vím, že to je člověk, který je považován všeobecně akademickou obcí, nezávislou akademickou obcí, nikoliv teda sluníčkáři, za jednoho opravdu z největšího znalců naší ústavy a ústavního práva.
Co proti němu, prosím vás, kromě toho, že ho nominoval pan prezident Zeman, který ostatně může nebo má právo nominovat ústavní soudce, co proti němu mohli tito taky senátoři, co proti němu mohli mít? No, v podstatě se to točilo kolem dvou věcí. Myslím, že klíčový bylo teda to, že ho nominoval opět prezident. Kdo jiný to má právo, to, že nikdo jiný nemá právo ústavního soudce nominovat a předložit schválení. Přitom Gerloch byl ten, který vystoupil proti prezidentovi, když šlo o jmenování profesorů. Ano. Na to, takže nemohli jaksi na to, ale nemohli mu jaksi vytýkat to, že je příliš spřízněn s prezidentem. Ale to klíčové bylo, že v 18 letech vstoupil do KSČ, takže to bylo, kolem toho se prostě motalo všecko. Znovu říkám, prostě ty výstupy, to bylo nechutné a to bylo prostě, řekl bych dokonce až jaksi nehodno senátu na to. Víte, já si vzpomínám na Jarka Musiala, budiš mu země lehkou, když nazýval ctihodní senáte. Ale tady ta skvadra, která tam je, ta jaksi tý cti tomu senátu dává zabrat. Ono také jsou další záležitosti, které senát řekl, že to neprojde. Například jakékoliv prvky přímé demokracie, protože prohlásil pan Fischer, že to je nesmysl, takže senát by měl být demokratickou pojistkou, ale ovládnutý je dneska těmi lidmi, kteří, a teď to řeknu natvrdo, na demokracii a na její zásady kašlou, pane senátore. Není tomu tak? Já bych dokonce řekl kálejí, ale mluvím do rádia, tak to říct nemůžu. Je to také před 10. hodinou večer, abychom neměli opletačky s radou tak pro vysílání. Ne, víte, to je a hlavně teda ta skupina, která tam přišla teďka z té Prahy, to je na to. Víte, já si vzpomínám na tom, já jsem do jednoho rozhovoru v Parlamentních listech uvedl, že se na mě obrátila jedna paní s návrhem, abych inicioval přijetí návrhu zákona o vyloučení Prahy z České republiky a že pak bude v republice pokoj. Já myslím, že už jsem o tom i mluvil jednou. Představte si, a to už ne, že za nějaký čas mi přišel mail a s nadšeným jaksi voláním po tom, že abych jim sdělil, jak daleko jsem s přípravou tohohle nádherného zákona, že se stavili petici na podporu jeho přijetí, že už mají asi 5000 podpisů, takže jo, a že připravují na náměstí republiky, na náměstí míru Ludmile velké shromáždění a žádají mě, jestli tam přijdu promluvit a říct, jak daleko jsem s přípravou toho zákona. Je to samozřejmě hloupost, ale zajímavý bylo teda, nebo zajímavá byla ta reakce těch lidí a zajímavé bylo, že vlastně ta podpora prostě tohle toho ani ne nápadu, prostě to bylo jenom takový plácnutí do vody, prostě jak by to bylo na tom, ukazuje to jenom to, jak je venek na tu Prahu nazlobený, protože když se podíváte na historii, tak veškerý zlo, které v republice přišlo, tak přišlo právě z Prahy. To za prvé, to máte pravdu, ano, a za druhé, podívejme se na od roku 90 na výsledky voleb v Praze, kromě prvních dvou voleb, kdy ještě byla v republice po roku 89 taková euforie, tak potom Praha volila vždycky naprosto odlišně od zbytku republiky. A ať už to byly první i druhé prezidentské volby, ať už to jsou volby do Senátu, ať jsou to volby do sněmovny, je to
Dokonce mi tady píší naši posluchači, že by Praha se měla osamostatnit jako, jako vlastní soukromý stát nebo jako vlastní suverénní stát a zbytek České republiky, že by to jenom uvítal. Takže to podporuje ty vaše slova. Ano, je to tak. Já nevím, máte tam v Senátu někoho zvoleného za Piráty? Já teďka jsem z toho nějak vypadl. Je tam jeden člověk, myslím, že tam je za Piráty, ale neřeknu vám, kdo. Jasný. To je. Víte, ty Piráti, to je taky taková zvláštní, nebo jaksi podivná volební strana, která jaksi asi do toho taky přišla díky té Praze, protože když si vemete, že do zastupitelstva Prahy zvolili pornoherečku, a která se ještě tak si těmi svými výkony na Facebooku chlubí, tak to prostě to hlava nebere. Nevím, jak legalizace drog, a teď asi vzpomínáte Bartoše, když začne mluvit o tom, že do nadměrných bytů budou přidělovat lidi, jak si když je nebudou chtít, tak lidi, tak ti nájemci budou platit jaksi další, nebo podstatně zvýšený nadměrný byty, zvýšené nájmy za ty byty a tak dál a tak dál. To prostě hlava nebere, že tohle to můžou lidi volit a můžou to jaksi posílat do zastupitelských orgánů, to je v podstatě všech stupňů. Vzal jste mi otázku z úst, protože jsem se na tohle chtěl zeptat, takže já ji otočím jinak. Já jsem to zažil jako malý kluk v 50. letech, kdy mojí babičce, která měla větší domek z první republiky, tak ji tam chtěli nastěhovat násilím nájemníka, nějakou rodinu, která byla taková podivná. Takže se to muselo řešit tím, že jsme se tam přistěhovali my, jako moje rodiče a já. Nezdá se vám, že Piráti, především Piráti, se jakoby vracejí do těch 50. let, protože v 89. roce jeden z takových těch hesel toho celého dění bylo, že by se znovu mělo obnovit soukromé vlastnictví jako nezadatelné, nespochybnitelné. Piráti to teď, to, co se bojovalo v tom 89. roce, tak se snaží otočit, zničit. Nezdá se vám, že se vracejí do 50. let? No, něco na tom asi bude, na tom vašem poznatku, na tom nicméně já si nemyslím, že ten váš případ, o kterém jste mluvil, že byl nějak běžně praktikován. Byl? Tahle možnost obsadit byt, ale pokud to byl domek, který měl dva byty nebo dvě bytové jednotky, tak teoreticky ta možnost tam prostě byla, ale já nevím o případu, že by se to skutečně stalo. Tohle slyším od vás poprvé, že se tohle... Na venkově se to běžně dělo, můžu vám říct, že tam ve městě, co jsem byl, tak takových rodin bylo víc, kde jim tam dali do dvougeneračních domů, jim tam tehdejší Národní výbor přidělil nájemníka s odůvodněním, že užívají dva byty a mají nadměrné metry. Takže... Jo, no to říkám, jako já to nevylučuju, ale já jsem se s ním skutečně nesetkal a můžu vám říct, že já jsem byl od 71. roku, jsem byl tady na obci v Národním výboru a zastupitelstvu a tajemník a starosta a na tom, ale nikdy jsme nic takovéhle neudělali, takže možná, že to bylo... Víte, to je vždycky je to v lidech. Takže no, ale máte pravdu, prostě i jejich nápad, že by kontrolovali podle elektroměrů obsazenost bytů a pak tam do toho lidi dosazovali. Víte, ono na jednu stranu
když vidíte, že je celá řada rodin, kde nemá, nebo kde nemají kde bydlet, a na druhé straně celá řada prázdných neobsazených bytů, tak no, to jenom, že ono tohle to je velmi ošetná věc. Já vím, teď zrovna jsem řešil jeden případ, kdy takovýmhle způsobem, ale svým svobodným rozhodnutím pronajali byt, který momentálně nepotřebovali, a během půl roku prostě z toho byla ruina. Ano. Takže takovýhle, tohle to je potřeba řešit. Víte, já už jsem o tom mluvil jednou tady v našem nebo vašem rádiu. Dával jsem příklad ze Švýcarska, se kterým jsem seznámil i premiéra, nebo tehdy ještě, premiéra Babiše, teď už byl premiérem ze Švýcarska, kde mají nárok na byt, dostanou teda byt, pravidelně se tím dělají kontroly, jestliže se zjistí závada, musí odstranit, jestli neodstraní, musí zaplatit, když ani to ne, jde do tjurmy, jde do basy a rodina jde z bytu pryč. Nikoho nezajímá, co s ní, a myslíte si, že tam mají tyhle problémy, které máme my? Určitě ne. No. Podívejte se, případ tady z Ústí nad Labem, když magistrát zaplatil 3,5 milionu za odvezení, no, málem jsem použil výrazu bordelu. Ano, bordel to byl. Který, ze kterého vlastně šla žloutenka, že jo, všichni z toho byli na větvi na to, takže nakonec řekli ano, 3,5 milionu, tak to stálo. Odvozili to, i dneska je ten stav je naprosto stejný. Ano, viděl jsem videa. A řekněte mi, jak je možný, že nejsou postižitelní ty lidi. Já jsem napsal otevřený dopis paní Šabatové, ombudsmance, jejich obrovský ochránkyni. Nakonec toho dopisu, když jsem popsal, co se stalo, jsem jí požádal, aby jsem přijela a naučila nebo přesvědčila ty své chráněnce, aby žili jako lidé. Do dneška mi paní ombudsmanka neodpověděla a nemyslím si, že mi odpoví, jo, protože nechci, ona nechce slyšet negativa, ona by slyšela jenom, já ráda jenom pozitiva, ale ona s nima těch pozitiv je hodně málo. Netvrdím, že všichni jsou stejní, ale ti, kteří jsou takoví, se kterými si rád ruku podám, ty jsou v sakramentskými menšině. No a takhle bychom mohli na to, já nevím, pokračovat dál, protože zničejí byty a zničejí celý domy a stát potom dává obcím peníze na to, aby ty jimi zničený domy zbourali, zlikvidovali, a nikoho netrápí, nikoho nezajímá prostě nějaký postih, že by měli pro ně nebo na ně mít a tak dál, ale to je obecně známý tohle. Například jenom Ústí nad Labem odpustilo těmto lidem nepřizpůsobivým, především těm lidem v těch Předlicích a podobných čtvrtích, 30 milionů korun nedoplatků na nájemném. Umíte si, pane senátore, představit, že by toto udělali neromům, tedy ne, a to jsem vám chtěl skočit do řeči, a teď si představte, že za mnou byla paní, se slzama ve očích mi ukazovala rozhodnutí jak magistrátu, tak kraje, kdy jednou nějakým způsobem prostě nezaplatila 500 korun za odvoz odpadů. Vyskákali za to, protože platila normálně, to se stane, že prostě člověk zapomene, ale upozornění na to nedostala žádný. Teď ji začali vždycky z následujícího roku uhradili tu předchozí a šupky hubky a vyskákali ji tam penále a na tom na asi 2500 z 500 korun na 2500, tak za mnou byla prostě prosit, abych jí pomohl, co s tím můžu udělat, ale byla vydána rozhodnutí jak magistrátu, tak odvolacího orgánu kraje na tom, a paní musela ty 2500 z těch 500 korun zaplatit.
No, takže a takových případů je podstatně víc, takže já jako v tomhle případě nemám nejmenší slovo chvály na to, že jim ty poplatky odpustí a tady z lidí, kteří jedním jediným nedopatřením prostě na tom a takhle jim to vyšponují nahoru. Je to nemorální a je to darbáctví. Je to svinhárna. Navíc oni to tak dělají, třeba i dopravní podniky. Teď jsem nedávno četl takový článek, jak oni, když chytnou malé nezletilého, tak na černo, tak ani neposlou rodičům upozornění, že by měl zaplatit tu pokutu, já nevím, kolik je ta pokuta, já na černo nejezdím, tak jsem nikdy takový problém neměl, ale oni počkají, až je mu 18 let a pak na ně skočí exekutoři a jsou firmy exekutorské, třeba pana právníka doktora Volpicha nebo Volopicha, což je manžel nějaké té modelky, nebo já nevím, co to je, té Slovenky, té Velešové, která se soustředila vyloženě na vymáhání, exekutorské vymáhání od dětí, kdy čekají, až jim je 18 let a potom ty děti o tom nevědí, rodiče taky ne. A najednou na ně vyskočí a chtějí na ně třeba 40-50 tisíc na 18-letém člověku, který sotva dovrší plnoletosti. No, kde to bohužel jsme? není vůle tohleto mě, i když teď se tam trošku změna v tom udělala, pokud jde o exekutory, ale v podstatě obecně není vůle tohle řešit. Obecně není vůle. Já vám řeknu jenom jednu věc, když tady byl předposledně Tomi Okamura, tak oni podávali návrh na změnu exekutorského zákona a vůbec zákona o exekutorech tak, aby to nebylo, jako je to v současné době, že se nejdříve platí všelijaké poplatky, všelijaké mzdy těm exekutorům a náhrady a teprve naposledy se platí dlužná částka. Tak oni to chtěli otočit a chtěli snížit nějaké ty Pane senátore, představte si, že celá sněmovna jim to ani, nejenom, že by to zamítla, ale nedovolila to na návrh SPD zařadit do programu jednání sněmovny. Zkrátka o tom nechtěli ostatní mluvit. A nejvíc na tom nadával pan Kalousek a jeho TOP 09. No jo, pan Kalousek. to samozřejmě, no. Ale víte? Ano. Řekněte mi ještě, promiňte, že jsem skočil z řeči, ale že kde to žijeme, pane senátore? My jsme přece si cinkali klíčema, jak to zpívá Jarek Nohavica, aby tady byla nějaká spravedlivost, aby tady byl lepší život. Ale ono, a píšou mi to spousta lidí v mailech, to já mám 100 přes 100 mailů denně a reagují na pořady. Ono to je horší, než to bylo. My jsme tak utažený, že to až opravdu není možné a to se ještě dostaneme k Evropské unii. Víte, pane redaktore, já když jsem v té době, když se tohleto všechno chystalo, tak jsem říkal, lidi, neblbněte, ono jde přece o úplně něco jiného, než si myslíte. Aha. Říkal jsem i o co jde, že jaksi první, co budou chtít naplnit si kapsy velmi, velmi výraznými prostředky finančními a podobně, tak se tady na mě vrhli a chtěli mě oběsit, abych jaksi přestal hásat bludy, protože světlá cesta do Evropské unie, to je jediné, co nás může zachránit. Takže dneska, kdyby mi nepřišel na pomoc soused, tak možná, že už jsem s vámi tady nemluvil, ale takže dneska vidí jaksi tu světlou cestu, kterou nám Evropská unie lajnuje a je jenom otázka, jak dlouho si to necháme líbit. Víte, my starší si to líbit nenecháme a nenecháváme, ale představte si, že dneska nám přišel mail od jakéhosi Jana Fialy, který za ta vysílání, která tady mám,
tak mi tam napsal, já ten v pondělí ve pořadu na dopisy posluchačů ten mail přečtu celý, že kdyby mi nebylo tolik, kolik mi je, a kdybych už nebyl dementní, takže by sem přijel a že by si to se mnou vyřídil ručně. Za to, když říkám, a moji hosté, nebo hosté, kteří vystupují ve Svobodném rádiu, kteří říkají to, co říkají, tak myslíte si, a je to pravděpodobně mladý člověk, vy si myslíte, že tito mladí lidé ještě někdy prozřejí nebo prozří, aby viděli, jak se s nimi manipuluje? Já se obávám toho, že to jsou tak zapšklí lidi, že si dokonce ani nedokáží přiznat tu svoji chybu a tu svoji, že to je trošku jinak, než to vidí oni, ale víte, nejhorší na tom je, že tohle to už se masíruje do dětí už od školních let a možná už i od mateřských školek. Takže se na druhou stranu nemůžeme divit, že jak si čekají, až my, kteří, jak si ty naše časy mladí, jak se až vymřeme a oni si budou moc tady vykládat ty svoje nesmysly dál na tom, ale já věřím tomu, že jednou přijde doba, kdy ty lidi prokouknou, pokud to nedopadne tak, že už tady nebude, kdo by prozřel a kdo by nějakou nápravu mohl. Ale na druhou stranu, pane senátore, se nám ozývá stále více mladých lidí a velice mě to těší. Opravdu hodně lidí mladých začíná poslouchat naše rádio a píší mi maily, že se jim otevřeli oči a já jsem tomu vždycky strašně rád a řeknu proč, protože ta mladá generace, to znamená 25-30, ty jsou narození už v tomto režimu, jsou tak vymýváni, masírováni, že jenom ti, kteří opravdu chtějí přemýšlet, tak zjistí, že jim vlastně všichni lže, ten mainstream a ten establishment lže. Takže mám radost, když stále víc a víc mladých lidí začíná vidět tu situaci tak v reálu, jaká skutečně je. Kam nás stáhne Evropská unie a kam nás stáhne naše vedení státu? Jo, to mohu potvrdit i já ze své zkušenosti, protože já velmi často beru na takovou exkurzi prohlídku senátu i školy, ať základní, anebo střední na to, takže tam vždycky objednám průvodce, který jim vysvětlí tu historii celého toho komplexu a já je pak posadím do skutečných senátních lavic a vedu tam s nimi diskuze a myslím, že můžu potvrdit to, co říkáte, že přece jenom ti mladí začínají přemýšlet trošku jinak, než jak si je přání těch současných moci pánů, ale jde to pomalu. Jde to pomalu, ale ono to vždycky je pomalu. Hlavně, jak se díváte teď na nastávající evropské nebo nadcházející evropské volby? Tady v poslední době se zaprvé vyrojilo neskutečné množství nových rádoby vlasteneckých stran, které jejich představitelé, náčelníci v minulosti, a ví se to, se chovali naprosto opačně, naprosto z druhého garde a najednou jsou ohromní vlastenci a chtějí se dostat do Evropy. Před 5 lety kandidovalo 38 strana hnutí, letos kandidovalo 40, jedna strana byla zrušená, to byla právě Pirátská strana Moravskoslezského kraje, protože tam byly nějaké špatné údaje o bydlištích a tak dále, takže jich je 39. Jak se díváte, pane senátore, na to, že tolik stran tam dává kandidáty, ty lídry, kteří se snaží mocí mermo protlačit se
na ty dobře placená koryta do Bruselu, aniž by uměli třeba kváknout jinou řečí než češtinou a mnohdy i tou špatně. Jak se na to díváte, prosím vás? No tak vy jste vlastně udeřil hřebíček na hlavičku. Protože jste řekl teda na ty dobře placená místa, jak se těší na tom. Ale víte, já myslím, že bychom si měli především podívat, kdo a jak se choval z těch současných poslanců. A teď nemyslím jenom, kdo to byl, ale z které strany volební pocházeli, protože to je podle mě náramné ukazovátko na tom, kterou stranu nebo zástupce které strany toho člověka nevolit, protože kdyby vystupoval v souladu s rozhodnutím a přáním a programem té strany volební, tak přece ho nemůžou nechat vystupovat takovýmhle způsobem, jakým postupují a jakým způsobem jednají. Vidíte seznam těch a těch men, těch poslanců, kteří vystupovali výsloveně proti zájmu naší republiky, ten po internetu běhá, to není problém se na to podívat. A já si myslím, že To by mělo být vodítkem prostě pro ty, kteří se budou rozhodovat, komu ten svůj hlas dát, na to dívat se i na vlastně tu mateřskou stranu, protože to si myslím, že napovídá hodně moc o možnostech, se kterými tam ty lidi jdou. Víte, já jsem tady viděl jenom dvě politické strany, které mají ve svém programu starost nebo zájem o vlast, o národ, o lidi. V první řadě to je SPD a potom to bylo KSČM. A najednou koukám jako blázen a i představitelé, europoslanci KSČM hlasovali pro uzákonění dvojího druhu potravin pro východ a pro západ. Umíte to? To měli nějaký měknutí mozku, ne? Představte si, že proti protokolu hlasovali i oba dva europoslanci z KSČM, paní Kateřina Konečná a můj známý a řekl bych i kamarád, a to mě hodně, hodně jako vzalo, Jaromír Kohlíček. Nechápu to, nerozumím tomu. To nejste sám, kdo to nechápe. Na druhou stranu, další. Byl tam zákon. Podle mě to je zákon, který je podobný norimberským procesům, nebo norimberským zákonům. Byl to zákon, nebo výnos, já nevím, jak bych to řekl, vyšlo to z Evropské komise a schválil to Evropský parlament o nadřazenosti, já tomu říkám nadřazenost afrických migrantů v Evropě. Tam se třeba píše, že oni musí být přednostně přijímáni do zaměstnání bez ohledu na kvalifikaci. Oni nesmějí mít menší mzdu než jejich bílí kolegové. Nesmějí být kontrolováni v hromadných dopravních prostředcích, zdali mají lístek, protože to je diskriminace. A například děti, africké děti, protože se jednalo o Afričany, tak ve škole nesmějí mít podle tohoto nařízení daleko nižší známky, nežli má bílá ta komunita v té škole. No, chápete? Ale představte si, z našich europoslanců, pane senátore, byl jediný zástupce Svobodných, pan Payne, proti tomu a nehlasoval proto, zdržel se, pan poslanec Zahradil. Jinak všichni naši zástupci v Evropském parlamentu pro tento nesmysl, a jak já tomu říkám, norimberské zákony o nadřazenosti rasy. To, abych to postavil na úroveň vlasti zrady. Tak hlasovali všichni. A nejvíc mě překvapilo, abych se vám přiznal, pan profesor Keller, který oznámil, že nehodlá kandidovat. O nic mu nešlo. A přesto proto zvedl ruku. Já jsem byl konsternován.
No to já bych vám pravdu řekl, tak taky lidám slovo, kterým se vyjádřit slušně teda. No to, o tom se slušně vyjádřit. Nejde. A právě proto teď je tak, jak si to říkáte tomu, že je teď taková ohromná, řekl bych, hon na čarodějnice, na všechny ty politické strany a hnutí, které mají šanci se tam dostat do té Evropského parlamentu, jenom proto, aby tam napříč Evropou tyhle ty národovecké strany nemohly se dostat, nebo se tam nedostali. Co na to říkáte, na ten hon? Je to až psychopatické, hnusné a nechápu to, co si všechno dovolí proti těmto vlastencům vytahovat za svinstva. Jak na to koukáte vy? No, odpověděl jste vy, prostě, co je to za svinstvo. To je prostě, na to jste odpověděl vy už tou otázkou. To prostě nejde chápat vůbec jinak, že na tom, víte, podívejte se na tu prodejnost těch našich sdělovacích prostředků, podívejte se, jakým způsobem nás informují, jakým způsobem DČT nebo Česká televize, kterou si platíme a tak dál, který jejíž reportáže nejsou reportážemi, ale jsou jaksi velmi, velmi zabarvenou návodem prostě to, co chtějí prostě, abychom slyšeli, ne, aby to komentovali, ale to, co nám vrtají do hlav a tak dál. To. Je to, říkám, já se obávám toho, že nakonec, ať tam přijde, kdo tam přijde, že stejně nakonec jaksi propadne tomu šílenství, a to není nic jiného než šílenství. Já jsem několikrát řekl, že vlastně je to konec Evropy, že to je vražda evropské kultury, protože jestliže se dneska slyšel, že vlastně v Německu uznávají ty sňatky s dětma, na to jenom protože je to jejich kultura, no tak sakra jsou tady a je to jejich legislativa, na to tak jaký pak prostě na tom, jestli chceš tohle hnusárnu dělat, tak se seber a běž si to tam, kde to trpě, odkud pocházíš, ale tady to prostě nebudeš praktikovat, protože tady máme takovýhle zákony, jenže to je to, co, podívejte se, stejným způsobem tady ustupujeme my Cikánům, ať se to líbí nebo ne, prostě na tom, kdokoliv řekne něco proti Cikánovi, tak je to malé. Já si vzpomínám, když jsem byl naposledy v tom máte slovo u paní Jilkový, tak mě den předtím volala a prosila mě, jestli bych mohl se vyvarovat používání výrazu Cikán, že by měla problémy s radou pro rozhlasové televizní vysílání. Takže si mi řekl, že dobře, že teda se pokusím prostě se udržet u toho Róma. No a teď tam představovala lidi z diváků, kteří tam jako přísedící, a v okamžiku, kdy řekla Rómská na tam, tak tam jeden vystartoval a řekl, tak to ne, já jsem Cikán, Cikánem jsem byl, Cikánem jsem a Cikánem vždycky budu. Mám tady syna, to je Cikán, mám tady dceru, to je Cikán, já se za to nestydím. Takže na to tak, že ona lapala po dechu, ale nemohla v podstatě dělat nic jiného, než jak si uznat to, že ten člověk prostě to cítí tak, jak to je. Já nevidím nic zhanlivého na Cikánovi, nevidím nic zhanlivého na Romu, ale on to, že ho označila za Roma, to už on sám viděl něco nepatřičného, jako urážlivé označení na tom. Takže to je stejně tak na tom a já se obávám toho, že to, co vidíme ve Francii, to, co vidíme v Anglii a potažmo, co vidíme v Německu, takže nakonec se z toho nemůžeme, jsme příliš malí na to, abychom se tomu bránili, příliš slabí na to, abychom si ochránili svoje hranice a příliš slabí, abychom nakonec bránili sami sebe. Takže že to je ten důvod, proč říkám, že jaksi se vážně obávám o osud Evropy a našich lidí.
Pokud by byla, pane senátore, to je moje další otázka, silná V4, hodlalo by se k ní, která odmítá tu masovou migraci přijímat zatím, hodlá se k tomu připojit Rakousko, už se projevil zájem Slovinsko, tak bychom mohli se ubránit. Ale moje otázka, co říkáte volbě paní Čaputové, prezidentky na Slovensku, ještě nebyla inaugurovaná, ale bude, tedy o dámě, kterou před třema měsícema neznal ani slovenský mainstream. A, no to jsem, jo, pardon. No, a povídejte, no co na to říkáte? No, já jsem čekal jenom, až domluvíte kolem té V4 na tom, protože já no to její volbou je... vidím ohrožení jako činnosti Slovenska ve V4 a zejména teda kolem té migrace. Jako pro mě a celá řadu dalších je teda ta její volba taky překvapivá, i když, víte, já dneska už ani nevěřím nějak prostě na to, že ty volby i tam jsou čistý. Podívejte se na poslední volby v Rakousku, když byli voleny prezident a nakonec to zrušili a museli to dělat znova, protože to byl takový smíšek, že na tom, podívejte se, že jenom v okolí Bratislavy našli, snad jsem slyšel, asi 10 tisíc falešných průkazů kvůli na volbu, byly podaný stížnosti proti výsledkům voleb a tenhle ten argument je tam prý podaný. Podívejte se, jaké informace o té ženské chodili a chodí vlastně po internetu, co je to zač prostě. Takže tam opravdu je pro mě překvapením, že někdo takový mohl být zvolen. I když takhle jsme mluvili, i když se před volbou Kisky, když i mý přátelé jaksi zpochybňovali ty mé obavy, když jsem jim říkal, že z toho budou jaksi zanedlouho ve svý a že budou litovat z té volby, a ono to skutečně jaksi dlouho netrvalo a litovali toho, že jak si volili zrovna tohohle člověka. Já si myslím, že tady to bude taky a že ty následující roky, kdy bude ve funkci, to nebudou dobré roky pro V4. Já se toho obávám taky. Ono nakonec, co říkáte tomu, že se v podstatě do druhého kola dostali oba dva kandidáti, kteří jsou pod Serešovým vlivem. Paní Čaputovou udělal Serešův fond bez diskuze od roku, já nevím, 2016 chodili pravidelně peníze, aby se mohla prezentovat a tak dále. Pan Ševčovič byl jeden z eurohujerských komisařů. Tak co jste říkal, že do druhého kola slovenských prezidentských voleb se nedostal ani jeden národovecký kandidát, především pan doktor Harabín. Já jsem byl, abych se vám přiznal, překvapen. Jak jste to komentoval, nebo jak byste to okomentoval vy? Já z toho byl taky překvapen, abych vám pravdu řekl, a zase jenom to myslím, že dokazuje to, že co nezmohou peníze, zmohou větší peníze. A ty u těch dvou asi byly citelně nejvyšší. A přestože i oni snad tam mají nějakou oficiální hranici, tak ta neoficiální částka asi byla podstatně vyšší. Podívejte se u nás Drahoš, že oficiálně to byla částka asi třikrát nižší než ta neoficiální a člověk, který se neštítil to si vzít i od nějakého fondu dětského a podobně, to všechno taky venku po internetu tyhle informace jdou. A takže hod do toho pustili takovýhle peníze, které zřejmě jaksi umožnili i nějaký ty manipulace, protože jako 10 000 hlasovacích lístků prostě vlastně dokladů
nedokladů, to asi něco taky stálo. Tak dál, ale já se vám přiznám, víte, že jsme mluvili i tady o našich posledních volbách, ano, že ano, mám vážné pochybnosti o jejich čistotě a tak dále. Teď jste mi nahrál na otázku, jak pan, když se dostal pan Drahoš už v prvním kole, zase Praha, do Senátu, tak prohlašoval, že jedině on díky svému mandátu a vítězství hned v prvním kole, měl asi necelých 52%, by měl být předsedou Senátu. Naštěstí se nestal. Pane senátore, jak na vás působí a jak se vůbec chová pan senátor Drahoš? Jak vystupuje, jaký je senátor? Tak to asi tuhle chvíli je příliš brzy je hodnotit takovým senátorem, ale moc nevystupuje. S podivem je teda, to máte pravdu, že prohlašoval, že je připraven obsadit jakoukoliv funkci, vykonávat teda jakoukoliv funkci v Senátu, ale to, že by z nováčka okamžitě byl předseda výboru, to se taky příliš často v Senátu nestávalo a on tím předsedou toho výboru je, takže na tom. Já jsem se tehdy pokládal otázku, že jsem zvědavý, jestli bude i do Senátu chodit s naslouchátkem v uchu, aby mohl poslouchat nápovědu, ale zatím jsem tam to sluchátko neviděl. Ale to jsou jiné podivnosti. Podívejte se, jeden z mých kolegů si těsně před volbami založí volební stranu, která má jednoho člověka. Tím, že se dostane do Senátu, tak dostává zhruba 1 000 000 korun ročně ta volební strana od státu jako příspěvek na činnost politické strany a takových podivností. Není to náhodou pan senátor Hilšer? Jak jste to uhodl? Mám tady křišťálovou kouli. To je svinstvo. Věci, které víte, prostě normálního, čestného člověka tohle přece nemůže ani napadnout. Takováhle s prominutím bejkárna, já to nemůžu říct jinak. Jo. Prostě no. To je něco tak odporného, že ne, to... S tím se musí asi srovnat on. Ale je to vůbec svinstvo, že něco takového může být možné? Protože přeci je výsměch, aby dostávala státní příspěvek strana jednoho člověka. To je takový absurdistán, že to ani normálnímu člověku rozum nebere. A nedá se proti tomu nic dělat. Ano, to máte. To musela by být většinová vůle s tím něco udělat a to tam prostě není v tuto chvíli. No. Já jsem prohlásil, že po volbách do Senátu, že tou, jak dopadly ty volby v tom Senátu, takže si lidi, kteří nešli k volbám, takže šli jenom ti, kteří volili tyhle ty lidi, takže v podstatě udělali ze Senátu žádnou pojistku demokracie, ale totalitní a totální brzdu. Je to tak, na tom podstatě zase si myslím, že i když se mnou třeba někdo nebude souhlasit, ale přesto si prostě myslím, že je to další křížek prostě na existenci Senátu nebo na oprávněnost existence Senátu. No, ale znova musím připomenout Gerlocha, protože to bylo něco tak nechutného. No ale nejenom pana Gerlocha. Protože jsem tehdy dokonce uvažoval a měl sto chutí vstát a říct jim, že odcházím, že prostě pokládám mandát a jdu od toho, protože to je hnus, to se ani nedá říct jinak. Ale pane senátore, to by tam potom nebyl jeden jediný slušný senátor, který tam je, který se tam snaží bojovat za lidi. Myslíte-li mě, tak děkuju, ale no nic, to je o něčem jiným. Druhá věc, vy jste říkal o profesoru Gerlochovi. Podívejte se, pan prezident Zeman navrhl jako členku Ústavu pro zkoumání těch, jak se tomu říká, ÚSTR, se tomu říká,
Lenku Procházkovou. Ona dostala nedávno státní vyznamenání, protože si pan prezident její práce váží. Lenka je kamarádka, je to skvělá žena, skvělá spisovatelka. A podívejte se, když jsme se o tom už bavili, co ty senátoři z ní udělali. Jak se tam... No jo, to prostě přesně zapadá do kontextu prostě toho současného složení senátu. Jo. Pro mě my jsme spíš mysleli, když se vrátím ke Gerlochovi, že to bude tak nějak vyrovnaný prostě, že no ale z těch senátorů jen 19 hlasů nás zvedlo nebo volilo jeho. To je prostě něco neskutečného. Je to neskutečné, ale teďka mi řekněte, to ústavní soud skončí, protože navrhuje prezident a ten senát neschválí žádného kandidáta, kterého navrhne prezident, a když navrhne někoho někdo jiný a nebude si být prezidentovi, no tak v podstatě se nedoplní a neobmění zákonním způsobem senát, ten ústavní soud. Oni chtějí zřejmě donutit prezidenta, aby jaksi navrhl některého z jejich kamarádíčků, a to přece musí být absolutně nepolitická záležitost na to, a oni z toho tu politiku dělají. No. Je to nepochopitelné. Já bych měl ještě jeden dotaz, ale teď ho nepoložím, položím ho až po přestávce, protože to by mě zajímal taky váš názor na to. Zeptám se jinak, jak v Senátu hodnotí vystupování prezidenta Zemana? Stalo se tam, že by ho někdo za něco pochválil? Ne. Nakonec si vemte přiblblíka, no, omlouvám se, kolegu Lásku. No na právě, na to já jsem narážel, na pana Lásku. Když už má sestavený asi 50 důvodů, proč jaksi prezidenta odvolat a podobně na tom. Víte, člověk, o kterém jsem slyšel, že od policie odešel těsně předtím, než ho pro blbost vyhodili, a on tady dělá takovýhle teátry, prostě to je neskutečný člověk, a já si myslím, že dneska už i ty jeho kolegové nebo ty jeho kamarádičkové, že z něj nadšený asi taky moc nejsou, ale to je prostě jejich věc, ale jaksi přichází s nápadama, se kterými já prostě nikdy, nebo pro který já ruku zvednout nikdy nemohu. No tak ono to taky ani naší ústavě není odvolání prezidenta. Tam, pokud já se pamatuju, možná že se mýlím, nejsem znalec, nejsem pan profesor Gerloch, ale mám takový dojem, že v ústavě zaniká mandát prezidenta pouze smrtí anebo absolutní neschopností vykonávat tuto funkci. Ale to je přece to, co oni chtějí dokázat. No ne, pan prezident je příčetný, takže... No to podle jejich názoru ne. A jsou příčetní oni? No tak to podle mého názoru ne. No, právě. Je to něco neskutečného, co to je za to. Znova říkám, ještě poslední otázku před přestávkou. Pane senátore, máte tam někoho, vůbec někoho, s kým jdete rád na kafe? Jako myslím opravdu s člověkem, který si můžete vážit? Ale jo, to samozřejmě, že ano, a není problém s nimi komunikovat. Jsou to kluci ze sociální demokracie, jsou to kluci i z ODSky, jsou to lidi z ANA. Prostě s těmi jaksi problém si sednout na tu kávu a popovídat si, absolutně žádný problém nemají. Oni se mnou naštěstí taky ne, ale na druhé straně jsou mezi těmi svatoušky a mezi těmi starosty a stane, a no. Všichni se na tom, tak tam prostě ten problém mám i já. A víte, mě to velmi mrzí, protože když si vzpomenu na to první moje období v Senátu,
tak my jsme se v jednacím sále posekali, prostě kde jsme si jaksi věli do vlasů, ale vyšli jsme z jednacího sálu ven a vzali jsme se za ramena a říkám, tak pojď ty bouřliváku nebo oni mě, pojď dáme si kafe a dopovídáme si to v klidu a pohodě. Prostě nebyl žádný problém prostě si sednout a dál se bavit a to v tuhle chvíli už, a byl to kdokoliv prostě z těch 81 lidí a to se postupně vytrácí a vytratilo a vytrácí a těch kolegů a kolegyn, se kterými si člověk může v klidu sednout a na tom těch je čím dál míň a více to jak si točí kolem těch klubů a na tom a jakmile řekne někdo opačný názor, tak už je nepřítel a už je haněn a to je prostě úplně jiná situace, jiná práce, než byla tehdy. Je to ale zásluhou českých voličů. Pane senátore, my si dáme to 8:45 přestávku. Zásluhou spíš chybou. Chybou českých voličů. Ale o tom si ještě povíme po přestávce. Takže vážení přátelé, vy můžete už teď psát SMSky a po přestávce volat na telefon 731 720 756 na pana senátora Jaroslava Doubravu a my si teďka dáme do 8:45 přestávku a potom budeme pokračovat. Dobře. Máme po přestávce, já volám pana senátora Doubravu, jsme tam, pane senátore? A ještě tady asi pan senátor není, takže já zopakuji telefonní číslo 731 720 756. Tak ještě jednou, to je studiové číslo do studia Beta. Pane senátore, slyšíme se? Už se tam něco ozývá. Slyšíme se, pane senátore? Halo, halo. Pane senátore, slyšíme se? Teď tam něco klape? Tak ještě tady pane senátora neslyšíme, nebo nám to tady nefunguje? Halo, halo, slyšíme se? Pane senátore, slyšíme se? Neslyšíme se. Halo, halo? Neslyšíme se. Tak já to zkusím zavolat znova. Tak zkusím znova volat. Slyšíme se? Ano, ano. Tak já bych zase prosil to zesílit, protože slyšíme se slabě. No, byl jsem tak trošku vzdálen od... Tak, to jakmile jste vzdálen, tak to je špatně slyšet. Takže ještě jednou dobrý večer, pane senátore. I vám a posluchačům. Já jsem vám slíbil ještě jednu otázku předtím, než dáme prostor posluchačům. Co říkáte tomu, že se tady u nás chystá přijmout zákon o sňatcích pro všechny. To znamená i pro homosexuály, i když máme registrované partnerství, ale zároveň s tím by to bylo, že by mohlo být ty sňatky pro více osob. To znamená, že to je přibližování se k tomu muslimskému mnohoženství. Ne, to já už tohle beru za totální úpadek morálky prostě v tomhle státě a vůbec v tomhle světě pitomým, protože víte, já jsem byl při tom, když se začal projednávat zákon o registrovaném partnerství a tehdy jsem vyjádřil obavy z toho, že to je první krok a že další budu následovat. Byl jsem těmi 4% ubezpečován, že ne, že jim jde výhradně jen a jen o to, aby prostě měli vlastně ta práva, která jim zákon o registrovaném partnerství dával.
Takže tady vidíte, že vlastně ty moje obavy byly naprosto oprávněný. Já se přiznám, že já pro takovýhle zvěrstvo ruku nikdy nezvednu. To jsem rád, ale bohužel ti ostatní asi pro tu ruku zvednou. Já vím, že proti tomu bude bojovat SPD ve sněmovně a jsem zvědav, jak se k tomu postaví KSČM, protože když tady byl poslanec... To já taky. Tomio mi totiž říkal Okamura, když tady byl posledně, že s hrůzou zjistil, že proti tomu KSČM nebrojí. Takže snad se to jednání, takže proto snad ruku taky nezvednou. Uvidíme, jak to je. Je to zvěrstvo, je to úpadek civilizace evropské, je to strašný. Tak tady mám první otázku. Co říkáte? K tomu, co jste říkal, začíná být z činnosti KSČM velmi rozčarován poslední době, je to čím dál horší, já nevím proč. Já taky jsem z toho rozčarován. Otázkám. Počkejte, ještě kam jste mi navodil další otázku na KSČM. Co říkáte na to, že v podstatě vystupuje za KSČM v médiích velice často Jiří Dolejš a já když poslouchám jeho výstupy, tak si říkám, Hergot, je to komunista a nebo je to topák podle jeho názoru? Co na to říkáte, na ty jeho názory? Vždyť on má názory topky. Ale já si přesně tuhle otázku kladu taky. Položme si otázku, proč je tak zajímavým pro sdělovací prostředky a proč mu dávají zrovna jemu takovýhle prostor, protože on podle mého názoru jde vysloveně proti programu a proti zájmu KSČM. Ano. To je ten důvod, proč zrovna jeho do té televize takovýmhle způsobem pouštějí. Já s ním nesouhlasím a divím se, že si v tomhletom vedení strany neudělá pořádek. Pane senátore, jak by si mohlo vedení strany udělat pořádek, když předseda, to je moje další otázka, Filip. To jsem ji čekal. Loboval za pana Horáčka, protože dostal 100 000 dary před volbama ve formě, ne peněz, ale ve formě těch billboardů a takových matěch. Samozřejmě, co na to říkáte? Víte, já jednu ze svých základních povinností považuji podporu podnikatelům v těch zahraničních misích, v zahraničních aktivitách a podobně, ale nikdy jsem si za to nic nevzal a nikdy bych si ani na to nic za to nevzal a zrovna u Vojty Filipa mě tohleto náramně překvapuje, že prostě přestože ví, že v jakým drobnohledem je na to, takže se takovýhle věci propůjčí. To, že by pomáhal někomu prostě etablovat se s podnikatelskou aktivitou v cizině, to proti tomu bych nic neměl, ale je to otázka teda za jakých podmínek a proč. Ono tady je opravdu hodně podivností. Co říkáte na to, že předseda úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, pan Rafaj, takže u něj našli nevysvětlitelné, on je nedokázal vysvětlit 2 miliony korun. A vůbec, jak se díváte na tu aféru s panem Faltýnkem z ANO kolem Kapsche? My víme, že už tam měl tehdy, když to začalo, pan Šimonovský takové nějaké drábky za to zaťaté. Ale co říkáte na předsedu státního úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, který se domlouvá, kdo a jak by měl vyhrát řízení? Já s ním mám s tímto úřadem osobní zkušenost velmi nemilou. Pak řeknu jakou. No ten už jsem měl dívat na svět přes zamřížovaný okno, přece samozřejmě. Přejo. Protože dobře, kdyby to bylo nějakých, já nevím, x tisíc, prostě tak může říct, ano, jsou to moje úspory a nechci, aby o nich manželka věděla, ale jaksi 2 miliony, to už asi jsou těžko úspory a zřejmě měl někdo velmi, velmi dobrý důvod mu jaksi tohleto všimný dát. Ne? Ale znovu říkám, ten už měl dávno koukat na svět přes zamřížovaný okno. A víte, co mě zarazilo, pane senátore, to je moje další otázka.
jak to, že nebyl premiérem Babišem odvolán, nechán ve funkci a bylo oznámeno, že se počká, jak to dopadne. No, tak zřejmě premiér ctí prezumpci neviny. Asi, asi. Ale tady už to je opravdu, řekl bych, silná káva. Tak, ano. Tak, první dotaz od posluchačů. Dobrý večer, pane senátore, co říkáte na to, že nás ničí kůrovec z Ruska? Píše Vladimír Jirásek z Pardubic. To mě překvapuje, co ten Putin všechno nedokáže zařídit. To bylo totiž v našich mainstreamech, že to je z Ruska. A já jsem tady měl odborníka na kůrovce, zase ho budu volat, pana, myslím, že Jirásek se jmenuje. A my toho kůrovce tady máme strašně dlouho, ten tady je od nepaměti. Takže tady ty keci, to je, pane senátore, není to jako dřív se říkalo, že nás ničí naše brambory americký brouk, mandelinka, kterou nám sem Američani pouštěli z letadel nebo z balonu, tak nepouští nám sem ten Putin ty kůrovce taky od někud z nějakého satelitu nebo družice? Proto říkám, že mě udivuje, co ten Putin všechno nedokáže. Dokáže, že jo. Víte, zajímavé je, že otázka na Putina, respektive na ruskýho, na tom, ale nikdo se nezajímá o ty naše ekoteroristy. To je jejich výsledek, ano. Jejich činnosti. Tohle to neštěstí pro republiku a tyhle miliardové škody. A nikoho to nezajímá na to, jak je možný, já pořád nemůžu pochopit, jak je možný, že tyhle ty lumpové mají větší pravomoce než volené orgány z obcí a vlastně i republiky, když se všichni třesou. Podívejte se na Jes na Labi. A to všechno, všichni jsou prostě proto, aby se tohleto na tom, že to je jediná záchrana pro Labe a pro nás, protože Labe to není jenom otázka plnosplavnosti, to je i otázka spodních vod v širokém dalekém okolí, prostě kam by se ta voda z toho Labe vzedmutá teda dostala, že jo, a dál. Ale je tady parta darebáků, kteří prostě mají pravomoce a podívejte se, jakým způsobem blokovali dostavbu D8, jak dlouho prostě vyčerpali až do posledního na to, přesto a není to jenom D8, je to dneska další a další. A přitom i tehdy si vzpomeňte na televizi, když udělali nebo pustili reportáž prostě s tím jedním darebákem, který se vysloveně přiznal k tomu, že vydíral tam investory, buď nám dáš 250 tisíc a budeš stavět, anebo ti garantuju, že 5 let nekopneš a tak dál. A on z toho vyplynul, jako absolutně nic se nestalo, protože na tyhle ty lumpy má každý snad páku. Já jsem už i v Senátu prosazoval omezení pravomocí pro tyhle ty dareby, že všichni se poťapali před Evropskou unii, pro boha, co by tomu řekla Evropská unie, ať jde do hajzlu, jestliže umožňuje teda takovýmhle darebákům škodit republikám. Je to tak. Ale to jsem se trošku rozjel. Tak vezmeme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Neslyšíme. Ne. Já to tady musím to, neslyšíme se? Ještě nějak mi to tady nefunguje. Počkejte, já to zkusím nějak. Ono mi to tady hezlobí. Vykoukněte z okna, zavolejte, třeba to půjde. Bylo mi to tady opravdu nějak tady. To je příběh z vlastní rodiny, kde vlastně babička s dědou po válce se koupili v Ústí nad Labem, v takové vesničce, kousek za Ústí nad Labem, velkým přesně dům, jednopatrovej, a opravdu v 50. letech
co dva pokoje jim umístili tři další rodiny. Takže měli opravdu v 50. letech velký problém je ho tam tak dostat. Měli dvě děti, moji matku a tetu, a museli se přestěhovat z centra, z města, aby pomohli tady ty rodiny dostat, protože jim tam kradli a dělali jim tam různé nepřístojnosti a byla to velmi těžká a nepříjemná doba. Takže jenom tolik a budu dál poslouchat. Ještě jednou zdravím, mějte se pěkně, nashledanou. Nashledanou, my jsme sice slyšeli jenom ten konec, než jsem to tady zapnul. Já vůbec nevylučuji to, že se to mohlo stát, já jsem řekl, že já jsem se s tím nesetkal. Takže a navíc 50. léta, já jsem se ve 48. jaksi dostal na tenhle ten nešťastný svět a takže to je doba prostě, kdy jsem asi tohle ani nemohl vnímat, ale říkám v těch pozdějších letech, kdy už jsem svět vnímal, tak jsem se s tím mohl Ono to bylo potom Možná, že to byl i důsledek teda těch toho válečního období, toho dobu, kdy ta možnost získat byt byl skutečně kritický. Ale zase podívejte se, ty tisíce bytů, které se postavili v těch králíkárnách, jak to jistý alkoholik označil, a přesto to pořád nestačilo a nestačí to ani dnes. No navíc tady v podstatě ty městské obecní byty nepřestaly stavět nájemní byty a nehledě na to, že co říkáte tomu, že Česká republika je na špičce, co se týče drahoty bydlení. My jsme nejdražší bydlení v Evropě. Nedávno jsem to četl dokonce na mainstreamu. Já jsem to četl taky to vím. To je zase tím, že a teď si vlastně navíc si představte, že by jak si ty králíkárny nebyly, ale zase na druhou stranu, podívejte se do toho Janova, tam bych vám přál to vidět, to množství těch zdevastovaných bytů. No, takže my na jedné straně pláčeme, že nemáme pro lidi bydlení a na druhou stranu trpíme prostě devastaci nejenom bytů, ale devastaci celých domů. Takže tohle je podle mě cesta prostě jak zastavit nebo spíš zmírnit prostě ten hlad po tom bydlení rozumným. Víte? Ono to je podobné, když jsme takhle občas vyrazili, teď už teda nevyrážíme do západní Evropy, protože to tam není bezpečné, tak tam byly volné byty k nájmu, protože si je tam ti lidé nemohli dovolit. No a u nás to tam teďka je taky, já jsem viděl v Praze postavené nové domy, bydlení, takový ty činžovní, a jsou prázdné a jsou tam všude cedule, že v jednom bytě jsou nájemní byty a v druhý se prodává. Jenomže to je taková darda, že si to ti mladí vůbec ani nemůžou dovolit. A jaké je vidíte, tak to je pro Piráty náramná příležitost, jak takovýhle byty obsadit. Přesně jo. Tak. Že ty vlastně jejich kamarádičkové, takže se to samozřejmě nestane. Zaprvé, koho by tam dali, protože aby se platilo, já nevím, takový nájem, jak se tam platí, tak to je něco neskutečného a neustále se to zdražuje. Tady mám... No povídejte. Co jste chtěl říct? Zase prostě nájemné potom jenom, že ona to je prostě Praha. Praha je Praha, to je specifické, ale ono, i ty nájmy tady nakladně lezou taky šíleně nahoru. Jo. Tak mám tady další dotaz. Vážený pane Vladimíre a pane Doubravo, zdá se mi, že Čaputová bude velmi slabá prezidentka a bohužel je to vítačka migrantů. A určitě při nějakých důležitých jednání jí dají do uší na slouchátka, píše paní Marie. No tak, když ona už prej si tady byla pro radio jistého pana Schwanzenberga, jo? Takže možná, že i k tomuhle dojde. No já jsem to zase četl na mainstreamu článek, kde se ten novinář šíleným způsobem divil,
jak to, že paní Čaputová nepřijela k panu prezidentovi na oficiální návštěvu, ale jede ke Schwarzenbergovi. A já jsem se musel smát, protože paní Čaputová ještě není prezidentkou. Ještě není prezidentkou, jistě. Přesně tak. A upřímně řečeno, řeší to soud. No, máme malinkou jiskřičku naděje, že jí nebude. Že? Tak mám tady další dotaz. Jenom se mi to naskočí. Zdravím, pánové. A chci se zeptat pana senátora na drzost senátorů upozornit pana prezidenta, že nepředložil rok a půl nový návrh na člena ÚSTR a proto to mají jako stálý bod v programech jednání. Za odpověď děkuje Jeptiška. Víte, já si myslím, že už třeba, že ty návrhy tam byly, ale že prostě to byly návrhy, které těm mým kolegům nevoněly natolik, takže to bylo, že to je jinak. Já si nemyslím, že já teď z hlavy neřeknu, kdy naposledy to bylo, ale určitě to není tak dlouho, kdy tam... V loni v létě to byla Lenka Procházková. Vím, proto to říkám, že nevím, z hlavy to neřeknu, ale určitě to není na půl roku. Přesně tak. A zase, co jim vadilo na Lence Procházkový? Jenom proto, že se jí nelíbí gauneřina s církevními restitucemi. Teď to byla jejich partička, když se podepisovala charta, ona byla signatářka. Ona byla signatářka, přesně tak. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Dobravo. Zdravím vás všechny a zároveň zdravím samozřejmě posluchače Svobodného rádia. Já jsem se chtěl zeptat, nevíte o tom, já jsem četl tady na Parlamentních listech, že po spuštění Dukovan, protože samozřejmě Temelín, byl budovaný v rámci ještě RVAP a za pomoci Ruska nebo Sovětského svazu. Ale při tom spuštění, že tam byly už zaváděny ty palivové tyče americké. Ano, to je pravda. Neosvědčili se, tak to byla navázaná smlouva s Ruskem zpátky, ale dnes se opět tam spolu ve Westinghouse tyče, ale ne, aby se do jednoho reaktoru dávali, jsou tam dva, tak dávali ty ruský a do druhého ty americký, ale do jednoho se to dávají oba dva. Není to náhodou takový nějaký pokus, jak znova zdiskreditovat Rusko, když bude porucha na Temelínu? Děkuji za odpověď. Hezký večer zatím. Hezký večer. Běžte poslouchat na rádiu. Ano, díky. Víte, já se přiznám, přestože tam mám velmi, velmi dobré vztahy a jsem tam velmi, velmi často, takže, ale tohle, že by se míchali dohromady palivové články, to jsem opravdu neslyšel a myslím si, že by to ani to vedení toho Temelína asi neriskovalo. Já vím, že tehdy odešli zpátky k tím ruským článkům z toho důvodu, že ty Westinghouseoví, ty americký, že byly, že se nějak bortili, že prostě nebyly kvalitní a byly obavy z toho, že by tam mohli způsobit nějaký ten malér, jenomže víte, já už dneska už věřím i tomu, že do tohohle zasahuje politika. Já jsem dokonce, jsem to řekl Nečasovi, když jsme se před nedávnem potkali, že mám takový pocit, že celý ten jeho problém a jeho odvolání vlastně z toho místa, že vlastně bylo vyvolaný tím, že řekl, že jak si Westinghouse nebude stavět další bloky Temelína, že to bude ruská dodávka, což je teda názor i velmi
výkonných a skvělých odborníků na to, že žádná jiná cesta rozumná prostě by neměla být, ale že nevím, tohleto je strašně špatná věc, že do takovýhle věci, protože přece víme to, že ty ruský reaktory jsou špičkový, ty mají vynikající parametry a byla by asi strašně chyba opustit prostě tu špičkovost a jít jenom proto, že si tam někdo práskne bičem a my poskočíme a to. Nejsem odborník na jadernou energetiku, ale jak si dám na názory těch odborníků, kteří jimi jsou. Paní Drábová, šéfka přes atomovou energetiku, tak nezastává názory podobné, jako zastáváme my, přičiním nicméně prohlásila o Temelínu, že to je nejbezpečnější jaderná elektrárna na světě. A jenom díky tomu, že tam mají ruskou technologii, která je opravdu na špičkové úrovni. A především reaktory, ale ty jsou tam potom komponenty nějaké americké, to je taky pravda od Westinghouse, ale ta elektrárna prošla největším počtem, protože to je ruské zařízení, největším počtem kontrol vůbec na světě. Jo, takže... Tam to nemyslím, že to je, protože to je ruský zařízení, tohle myslím, že bychom jim viděli, ale tam do toho hraje neustále Rakousko. Asi negativní. I když je otázka, jestli negativní, ale většině do toho málem bych řekl kecá, ale ono to tak je. Tam právě bylo řečeno, že ta ruská technologie, která tam je, takže je naprosto perfektní, ano, a že žádná elektrárna není tak bezpečná na západě, kromě našeho Temelína, právě kvůli té ruské technologii. A to byl jeden z důvodů pádu Nečase, přesně jak jste řekl. Tak zajímavý dotaz. Dobrý večer, vážení. Dnes jsem zaregistroval doporučení takzvané Basilej 3 o změně jistin národních bank z dolarů zpět na zlato. Zločinci z České národní banky poslední roky dokončili zašantročení státních zlatých rezerv. Co vy na tu změnu, kdy dolar už asi opouští scénu a to, co se s naším stanem stalo, a nikdo není volán k zodpovědnosti? Díky, ptá se Jirka z Pardubic. To ono, možná, že to je i odezva na tom, že Rusové už mají plný zuby prostě to práskání bičem Američanů a jejich neoprávněnému tvrzení, že jsou nejlepší a nejsilnější a že vlastně odstupují od dolaru a zavádí zlatý rubl. Jo, takže to je ve spojení teda dneska už s Čínou a dalšími významnými zeměmi na tom a víme to, že by asi tohleto bylo pro ten dolar smrtící, protože víme o tom, že dolar v podstatě není ničím krytý a že ten dluh Ameriky už je tak velký, že nejsou schopní, jak jsem někde čet na tom, že nejsou schopní už platit ani náležitosti z toho úvěru, takže si vlastně tisknou ničím nekrytý dolary. A tohleto by mohla být jaksi odezva na tohleto rozhodnutí teda toho Ruska, těch dalších, vlastně možná bych měl říct s nimi spřátelných zemí, protože oni se k tomu přidávají další a další země. No, to je ta skupina BRICS. No. A jinak dodám, naše zlato zašantročil dosazený šéf nebo premiér a předešlý guvernér Národní banky Ktošovský, který prodal české zlato
v době, kdy zlato bylo na historickém minimu. A on ho prodal výměnou za v podstatě za eura, která jsou nám k ničemu. Jinak, co se týče z toho českého zlatého pokladu, tak my jsme přišli o to, o část toho zlata, protože nám to Američani a Angličani nevydali zkrátka a vzali si to jako náhradu za znárodněný průmysl v roce 1948, takže si část... Nejenom to, ale Angličani si přece nechali zaplatit ty ponožky našich vojáků, ano, přesně pomáhali, tak. Pomáhali bránit na tom. A já si vzpomínám na 67. 8. rok, když vlastně jsme, já jsem do toho dával svůj zlatý řetízek na tom, kde jsme vlastně se snažili vytvořit, a to bylo obrovské hnutí lidí, to si musíte pamatovat, jakým způsobem na tom a teďka, nebo potom takovým zločinným způsobem zašantročili tuny takhle sebraného zlata od lidí. To je taky věc, která by se neměla zapomínat, měla by se neustále připomínat a měly by se z toho ještě dneska vyvodit důsledky, protože nevidím důvod, proč to tehdy udělali, jenom protože to byl asi zájem zase někoho jiného. Přesně tak. Náš. Dneska my máme úplně minimálních zlatých zásob, já jsem někde četl asi 3,5 tuny, a to Slovensko si podrželo všechno zlato, které dostalo rozdělením republiky, to se dělili tehdy ty zásoby 2:1, tak dneska má Slovensko asi pětinásobně vyšší zlaté rezervy, co se týče v tunách, nežli má Česká republika, a to je zásluhou dalšího vlasti zrádce Tošovského. Bohužel. Ano, bohužel. A tak to vypadá s námi. Jinak, co říkáte, pane senátore, na to, že podle některých současných ekonomů bylo Česká republika připravena privatizací Václava Klause staršího o téměř 3 biliony korun, které odsud odpluly pryč do zahraničí. No. Proč myslíte, že byla vyhlášena amnestie na ty lumpárny v konci volebního období? Přesně tak. Jenom, aby se tohle všechno přikrylo. To bylo velmi dobře propočítané, protože vemte si, že se najednou objevili lidi, po kterých pátral Interpol, a nevím, kdo všechno, prostě nemohli je najít, a najednou týden před vyhlášením týhle amnestie se s velkou slávou objevili na letišti a nechali se hrdě jaksi zajmout a odvez do kriminálu, protože velmi dobře věděli, že pokud by nebyli na území republiky, tak se na ně amnestie nevztahovala. Takže to je z toho, že to bylo velmi dobře a velmi, velmi dlouho dopředu připravený všechno. A věděli o tom dopředu, přesně tak, máte naprostou pravdu. No, tehdy. Tak já to prostě takhle vidím. Ano, ale ono to tak bylo, protože těch se vrátilo hrozně moc, těch amnestovaných lidí, kteří byli na útěku. Tak je to svinstvo. Jinak, co říkáte tomu, že pan sám premiér Babiš u Merkelovy se rozčilil, a když Merkelová mu říkala, že splatíme málo do kasy Evropské unie, že by se měli platit víc než 1% HDP, tak on prohlásil, že podle údajů platí Česká republika, vyvádí každý rok 800 miliard až bilion korun odsud ze země ven, tedy na západ. A potom to je všechno důsledek té šílené privatizace, kdy se vlastně rozdávalo národní bohatství a rozdávalo se tak, že se nedívali prostě na to, nebo rozhodovali o tom lidé, kteří jaksi byli velmi dobře zaopatření a vůbec se nezajímalo, co jaksi bude dál a jakým způsobem se tohle to bude dělat. Jinak nepochopím prostě to, že když už teda jsem vzali, já si vůbec nemyslím, že jsme byli jaksi klíčově závislí
myslí na nějakých zahraničních investorech, že to, co nám předvedli, to bychom dokázali udělat taky tím, že bychom si uvolnili ruce, ale je to prostě zločin na národním bohatství a teď podívejte se, když zase tyhle informace běhají po tom internetu a stačí se podívat jenom, kolik přispíváme a kolik dostáváme a nakonec to jsou čísla, která jednoznačně říkají o tom, že my víc do Evropské unie dáváme, než dostáváme zpátky na to, takže jako co Merkelová? Merkelová by měla zalézt do kanálu a už nevylézat ven vůbec za to svinstvo, které udělala Evropě. Víte, pane senátore, a právě proto, aby ty peníze od nás odcházely ven, byl 89. rok. No samozřejmě, víte to, jako naivní představa, že někdo nám chtěl pomoct, abychom se zvedli. Já si vůbec nemyslím, že jsme se museli nějakým způsobem zvedat. Když si vemte, že naše zahraniční saldo bylo plusový, že naše nebo republika nebyla zadlužená. My jsme si vlastně dokázali na tom, teď podívejte se, který stát naší velikosti měl tak rozvinutou výrobu prostě všeho možného i nemožného. Na tom dobře tak nebyly panty, to byla chyba, že se prostě ten drobný živnostní, ale už i to se povolovalo, už i to se prostě, jak si ten názor na to měnil. A když jsme si vyráběli vlastně od koloběžek přes kolik typů aut a motorek až bych to mohl jmenovat až po reaktory jaderné elektrárny, turbíny, to všechno jsme byli schopni dělat. Podívejte se, co se stalo dneska z nás na tom, my jsme montovna nějakých autáků a stačí jediný problém prostě s odbytem auta a jsme na kolenou. Tak co to bylo za jaksi vizi, jaký to byl záměr s tím naším hospodářstvím. A to pomíjím zemědělství, který nás uživilo a který velmi kvalitními potravinami, přestože vyřvávali, jak jsou to nekvalitní potraviny, ale nikdy se nenašli takový lumpárny, jako se nacházejí dneska. Já vždycky, když vidím v Ústí, jdu do kanceláře a vidím na masně nápis neprodáváme polské maso, tak si vždycky vybavím prostě to, jakým způsobem jsme si dokázali zásobovat sami sebe a kvalitním masem, kvalitními potravinami, jak jsem říkal, přestože se vykřikovalo, jak nejsou kvalitní a podívejte se, jak Rakušáci po otevření hranic, jak nakupovali plný autáky masa na jihu a Němci sem jezdí ještě dneska a tak dále, a tak dále. Máte pravdu, naprosto já mám kamaráda v Mnichově, který tam utek v 68. roce a první, co bylo po 89. roce, když se sem začalo moc jezdit, on jako sem nesměl, protože tady byl odsouzen, tak když to padlo, no. Tak jsem přijel s takovým tím minivanem, s tím velkým autem a ano. Narval ho masnými výrobky. Narval, vyloženě ho narval masnými výrobky a řekl, já jsem říkal, Ježišmarja, proč to máš? To nemůžeš přece spotřebovat. A to výhodně prodám, protože vaše maso je proti tomu našemu velice dobré. Takže tady to vidíme, jaké tady jsme měli potraviny. A co tady máme teďka? My jsme odpadním košem Evropy. Přesně tak, ano. A to ještě naši poslanci dokázali zvednout ruce pro dvojí hodnotu potraviny. Přesně tak. Další dotaz. Nevíte, jak Babiš přišel na nového ministra dopravy, píše Vladimír Jirásek z Pardubic. Já jenom připomínám, že se jmenuje Kremlík. Já ho taky v životě neslyšel.
On působil už nějak administrativně, byl to nějaký úředník na tom, ale já se vám přiznám, že já vůbec Babiše Ťoka nepovažuji za špatného ministra. Myslím si, že je škoda, že odchází, protože myslím si, že prostě, že ten resort neřídil špatně. Podívejte se, za něj se velmi zlevnila výstavba dálnice a podobně, nebo dálnic a podobně. Podívejte se, jak si jim začal hýbat a potom, co to převzal po svých předchůdcích, prostě udělal obrovskou práci. Já si vůbec nemyslím, že je to špatný ministr. Myslím si, že je škoda, že z toho postu odchází. Pan ministr Ťok byl od roku 1993, od 1.1., tedy od samostatnosti republiky, nejdéle sloužícím ministrem dopravy vůbec. Což asi taky o něčem svědčí. Přesně tak. Víte, já jsem ho obdivoval už jenom z toho důvodu, že prostě najednou skočil do auta a jel se podívat na stavbu dálnice a by viděl prostě... viděl z terénu, nebo měl informace z terénu a ne nějakým způsobem jaksi reprodukovaný, ale prostě chtěl to mít ze svých zkušeností. No. A těch plusů jeho myslím, že je podstatně víc. Než já si myslím, že panu ministru Ťokovi zlomila vasta ta vánice, když tam stáli lidi v té neprůjezdné dálnici 18 hodin, to muselo být něco strašného. Ale... To je sice pravda, ale myslíte si, že Ťok měl vzít lopatu a jít prohazovat? No právě, já jsem chtěl jenom dodat, že v sousedním Německu tam stáli ještě déle a u nás nikdo nezemřel, na rozdíl od Německa, kde zemřela přitom jedna paní, která tam umrzla snad nějak v tom autě. No, protože... přesně tak na tom, protože samozřejmě, když nechce zmrznout, to tak musí nechat běžet motor a aby měli to teplo, no jestliže pohonná hmota dojde, tak dojde a dojde s ní i to přesně teplo. Přesně tak, přesně tak. Nicméně, já jsem proti panu ministru Ťokovi, abych se přiznal taky, jako já jsem proti němu nebrojil, protože byť byl z ANO, tak mě nevadil, abych tak řekl. Ale kdo mě vadí? Já myslím, že v tuhle chvíli je jedno, jestli je z ANO, nebo jestli já nevím od koho. Tady já se vždycky dívám na to, ne od Katě, ale jak tu práci, kterou má dělat, jak ji dělá. A tady, jak už jsem řekl, prostě myslím si, že Ťok tu práci špatně nedělá. Já si to taky myslím, že nedělá tu svou práci špatně, ale... Co říkáte na to, že já jsem čekal, když tam budou ty změny ve vládě, že konečně kopnou a vykopnou ministra zahraničí Petříčka? Ano. A ono nic, co na to říkáte? Já jsem napsal jednou do parlamentních listů, když se mě ptali, jestli by měl Petříček odjít, tak jsem tam napsal, že Petříček především neměl nikdy přijít. Ano, neměl přijít. Petříček to myslím, že je největší ostuda naší vlády a v podstatě ale i ostuda Honzy za Hamáčka, že ho tam takovýmhle způsobem drží. Jo. Takže měl by si, i když zase je to otázka, že jo, na tom, protože tam se on byl nějakým způsobem spřáhnutý s Pochem. Ano, byl jeho asistentem. Byl jeho asistentem, že jo, a takže Poch si jak si je tou šedou eminencí vzadu a myslím si, že to je především on, kdo Hamáčkovi nedovolí tohodle toho svého poskoka jako odvolat, ale měl těch excesů podstatně víc než naše paní ministrině průmyslu a přesto se tam drží, přesto ho tam prostě mají dál a nevypadá to, že by dali souhlas tomu, z vlády odešel. Tak, teď můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer. Já tady František z Moravy. Já bych jenom poznámku
té dvojí kvalitě potravin. Moje přítelkyně pracuje v Německu a je zvyklá si tam kupovat polotovary. No a když jednou tady v Kauflandě si koupila stejný výrobek ve stejném obalu a udělala si ho, tak prohlásila, že tady se to žrát nedá. Tak tady na vlastní zkušenosti můžu poukázat, jak to s námi tady je. Ano. Tak já vám přeji dobrý večer a nashledanou. Nashledanou, máte pravdu. Já vám za tohle vyjádření moc děkuji. Já žiji při hranici s Německem, takže velmi často si tam zajedeme, protože je to pár kilometrů pro mě. A já tohle, co říkáte, vy můžu potvrdit z vlastní zkušenosti. A mnohdy, pane senátore, já tam teda nejezdím, od nás je daleko, ale mnohdy to mají i stejný výrobek, samozřejmě v lepší kvalitě, i lacinější. Ne mnohdy, řekl bych dokonce většinou. Většinou, ano, přesně tak. Ono taky, když se podíváte nebo vzpomenete si na dobu, kdy po tom přebratu, na tom, kdy parkoviště před našimi těmi hypermarkety byla plná německých aut. Dneska, když se tam na to podíváte, tak to auto je tam tu a tam. A jediné, co kupujou, je naše pivo. Takže i tohle svědčí prostě o tom, že jaksi s tou kvalitou a i s tou cenou je to přece jenom trošku někde jinde. A přesto naši europoslanci, a znova opakuji, vážení přátelé a posluchači, podívejte se na internet, kteří z kterých stran hlasovali pro zachování dvojího druhu potravin. To je ostuda, pěkná ostuda. To je pravda. Tak mám tady poslední SMS-ku, která se týče dopravy, a to vlakové dopravy. Že hovoříte o dopravě, za 3 roky se mi z Prahy do Bojejovic nepodařilo jet bez výluky a autobusové vložky. Po 21. hodině se z Bojejovic do Prahy nejde dostat. To už nic na páteřní trati nejede. Obslužnost menších míst je ještě zoufalejší, tragická. Co by pan senátor řekl na to? Ještě jednou zdraví Jirka z Pardubic. Pan senátor mu bohužel musí dát za pravdu. To nejsou jenom vlaky a není to jenom páteřní, a tam by to mělo být ze všeho samozřejmě nejméně, ale podívejte se obecně na dopravní obslužnost malých obcí, kde jede autobus ráno ve středu a v červenci. Podívejte se na to, jakým způsobem se likvidují i regionální tratě. To považuji taky za jednu z těch darebných věcí, které jednou se budou těžko obnovovat, protože se nutně musí dojít k tomu, že ty regionální trati, že měly svůj význam. Ostatně, když se podíváte mimo republiku naší, tak tam tohle, co říkám, je zdokladovaný náramně dobře, protože tam prostě ty regionální trati fungují naprosto, naprosto spolehlivě, a já věřím tomu, že jednou dojdeme tady k tomu. Ten současný stav dopravní obslužnosti je hanebný. Bohužel, ale to, co se týče drah, nezavinil pan ministr Ťok, on v tom zase tak moc nedělal, to je popravdě, to je taky pravda, on se staral spíš o dálnice, o silnice. Nicméně, abychom byli spravedliví, tak rušení těch regionálních tratí a snižování dopravní obslužnosti i autobusy, tak to je dlouhodobý trend a jedná se jenom o to, že ty dopravci chtěli víc a víc peněz, a to je na další povídání. Ale takhle, já vůbec jsem tuto otázku nechápal teda jako vinu Ťoka. Tady je vina spíš na krajích, protože dopravní obslužnost těch krají zajišťují kraje, nezajišťuje vláda. Takže, pane senátore, máme po 21. hodině. Já jsem strašný. Posluchači si oddychnou. Ne, jak vidíte, tak já se omlouvám. Ještě tady byly otázky, ale musíme končit. Tak jak vidíte, zájem byl. Já jsem rád, že jsme se zase jednou slyšeli. Jenom kdybyste náhodou
měl chuť a čas, tak 18. května v sobotu je na Velké dobré sraz z příznivců, přátel a rodiny Svobodného rádia. Pokud by se vám to vyšlo, měl chuť, budete velice vítán a velice uvítán našimi posluchači. Máte ve nás... Tak to, kdybych vás poprosil, abyste mi tohle napsal do SMSky nebo do mailu. Víte, já těch setkáních mám takovou spoustu a když si to hned nepoznamenám a to teďka nemám možnost, tak mi to uteče. Říkal jste 18. 18. května. Května. Sobota. Já vám to pošlu SMS-kou zítra. Buďte tak dobré, já hlavně to místo a... Místo, adresu, všechno vám tam napíšu, pane senátore. Dobře, já vás budu za to všude chválit. A já bych byl taky rád, že se známe už dost dlouho a ještě jsme se osobně neviděli. Ještě jsme se osobně neviděli a to jsem vám ještě neřekl, že mi konečně vyšla ta druhá knížka nebo třetí knížka, no, nazvaná Studená válka 2. Takže vám napíšu i adresu. Takže a je normálně i v knížkupectvích, ale jo? Pro vás mám svůj autorský výtisk. A podepsaný od vás, jo? No, když jinak nedáte. Nedám. Tak pane senátore, díky moc a přeju hodně štěstí a hlavně silných nervů v práci v Senátu a v životě hlavně, ať se vám daří vždycky všechno tak, jak byste si, nebo jak si sám představujete. Díky moc. To bych popřál i já vám a všem našim posluchačům, pokud měli tu trpělivost a doteďka vydrželi. Měli. Dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, já se s vámi taky loučím ze Studia Beta a předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze Studia Beta vám přeji taky dobrou noc.